Krásný den, jsme v Brně, na starém Brně. Necelých 5 minut chůze od Mendlova náměstí, ale také od řeky Svratky. A právě jsme pro vás nachystali do nabídky byt 2+1 po úplně kompletní rekonstrukci. Tak se na něj pojďme mrknout. Díky neprůchozím pokojům je byt vhodný také jako investice na pronájem. Parkovat můžete ve vnitrobloku, do kterého se dostanete přes závoru z ulice Křídlovická. Sousedící Mendlovo náměstí je dopravní úzel městské hromadné dopravy, z kterého se dostanete do různých koutů Brna. Procházkou po ulici Pekařská se na zelený trh v centru města dostanete do 15 minut. Tak co na to říkáte? Bude to vaše nové bydlení nebo vaše nová investice? Pokud by vás zajímalo více informací, tak mě neváhejte kontaktovat, já vám rád všechno doplním a vezmu vás na prohlídku. Mějte se zatím krásně.